Could you be a girl? Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa z miniher. Dnes tu pro vás máme minihru pod názvem Bed Wars na serveru Qplay, tu se jmenuje Tomkas, ahoj Tomkasy. Ahoj Hugine. Takže jsme v první aréně. Dám najít Irony. Na čer, nebo jak to čte? A, už pan tady. Jsme dva jenom v týmu, takže super. A kid jsem si vzal nějaký wizard, nebo jak se to jmenovalo? Já taky. A nevím, co ten kid dělá. To bude vědět pevnost. To nevadí, jak jdem na střed. Tady máme postel. Kde? Nahoře? Ty v sobce. Oka, oka. Goldy. A mě to musíme vyhrát. Obestav kámo postel spíš. A na to endstone, no jsem endstone. Tak. Parcu. Ty vole, jsme spadnou dolů. Ne. Ty vole. Nech jo, škoda no. Já si koupím ještě bloky. A jdu na ten střed znovu. Nebo si radši koupím meč. Co kdyby tam někdo byl. Tak jestli... A pomoc Hugine, jsou bloky. Nemůžu, já jdu pro goldy. Yes, chodil jsem toho týpka, yes. Dobrý. Kamu mám mega goldu. Oh, no tak dělej po domu. Nejdu, už tady jsou. Ujezněnej. Týpek jde do mě. On spíš drhá. Ty vole, jsem mrtvej. Kámo, on má luk. Pojď help před, kámo. Já nemůžu, já jsem uvězněnej, ty v sobce. Umřel jsem. Dej bloky, já tady jsem uvězněnej, ty v sobce. Ty v sobce, tady. Já jsem to nedomyslel, no. Jemu bohy blok. Teď bych spadl za tebou. Tak to nevím, jak bysme se dostali. Tak pojď hrát, ne? Já nemůžu. Já nevím, jak se z toho dostat. Dej mi u boha jeden bločík. Jo, polka. Dám, na. Čekej, hop. Co jsi to kup? Ale já tam nedosáhnu. To je tvoje věc. Oh my god, Gine. Já jsem umřel. Děláš si srandu? On nejde se to umře, hoď mi blok, please. Za co? To tři irony. Ok, beru, dám ti tři irony. Jedno, dva, tři. Už tam kámo ty... jsi jako v tom. Já nemám bloky, mě došly bloky. Já tady zastavoval postel a došly mi bloky, takže potřebuji bloky. Dobře, jsem toho týpka, co? Já to na mě ach... Aj jo. Ok, tak jsem umrel. Oď mi tam mám jako bloky. Kámo, kolik máš už killů? A tak já tady jsem celou dobu uvězněnej.
No to je tvoje věc. Tak mi kopírám bloku pro samouku. Nekoupím, na co? Já přišel se z toho tady dostat. Tak se probaguj. Tak tam nemáš co skákat jako. Ty vole, jsem spadnul opět. Tak já se to musím postavit úplně lidi. Víte prostě jak to lamem. Já jsem tady k čumu, jsem buglej, ale tam nejde. Yes! No vidíš. Ale já jsem tam spadnul. Máš bloky? Já už jsem k buglej, kámo, to je easy. Čum na to. Ach jo, to byla kravina. Kam budeme nás třeba to vyfajtit? Tak jo, čekaj. Já musím dostavit tu cestu, jinak spadneš. Komu je tam modrej, dáme ho? Musíš to pak jumpnout za mě. Já už jenom střel. Mě zabil, kámo, ale. Já na ní. No to nedá, že si nemáš meč. To kámo, nevím, jako jestli ho dáš. Dal jsi ho? Jo, jsem ho dal. Dobře. Dal jsem ho. Ok, dobrý. Tak já jdu help. A seber nějaký goldy. Já teďka beru. Musíme tady cestu si postavit nějak. No já mám 14 goldů. Máš bloky? Jo, 43. Tak postav pak nějak tu cestu a já jdu útočit na ně. Já jdu do modrých. Ano, ty vole. Mě zapálili. Kamo, já ti hodím 5 goldů. Já si umřu. No. A koup mi nějaký meč, něco. Ještě tady já mám 22. Bůh? Tady ještě jsou, no. Tady ještě nahoře nějaký, čekej. No. Třicet goldů. Super, tak něco si to koupit. Je, tak já tady mám... Tady je ještě plno goldů. Kamo, nehodíš mi ještě bloky? Jo, tak pojď sám. Bacha, žlutej na tebou. Však to udělám schválně. Kamo, za tebou, vedle tebe. Pojď, házej. Já tě ho zabiju. Víc mi hoď. Proč to hodíš tak pomalu? Já taky nevím. Jsi ty na goldu, co za to mám koupit? Kamo ho nezabiju, ale... Jde. Yes, dal jsem ho. A teď už je to hřutý. Jsi luk? Ne. Hoj, Veroniko. Oni z ty žlutý jsou úplně mimo, to jsem teda u nějaký ženský. Jo. Ty žlutý, oni to vůbec neumějí. Pim. Kdyby ty žensky zapli hacky. Koupím ještě nějaký bloky. Kamu oni jsou ty žensky úplně mimo. Já jsem u nich a jim to je jedno. Mám když tak pro tebe meč. Já jsem buglej tam jak zbyl ty. Já už nemám blok, mě chybí. Mám tam zajít nebo? K žlutým. Ne dobrý, probagoval jsem se. Kamu co dělají ty ženský? Ty vole, oni jsou fakt úplně mimo. Kámo. To jako nechápu, jako what the fuck? Kámo, tak ještě musíme dát ty zelený. No vlastně ty nemají cestu, protože tam není. Musíme dát modrý. Kde jsem? Dáme modrý? Tady, počkej, pojď sem.
Já ti hodím Iron Sword. A tady máš nějaký... modrý zničit, jdeme rychle do modrých, pojď. Ty jsou tady naproti. Kámo, dělej ale. No když tak kluk, jo. Běžíš? Ty první, já jdu za druhou. Nikdo tam není. Komu on se netrefil. Rychle, zabij ho. Dali jsme ho. Okay. Dobrý. Dobrý. To mám hapek. Obestavil z postel, doufám. Jo. Že běží na nás ten týpek. Poslední týpek, kámo. Docela vydařená hra. No hodně vydařená. No už ho vidím. Docela OP. Kde je ten týpek? Na nás určitě nešel. Já jsem ho viděl tady na středě. Já mám minimapu, takže já ho... Vidíš ho tady? Pokud ještě... Kam tady jsem ho někde viděl, toho typka. Aha, tak nám teď zdrží hru, ten týpek. Dhunker 13, u nás není. U nás není. Ale nic tam nebylo postavený, tak jak by se dostal k nám, víš? Není. Pohodně, počkej, Jak si tady někdo musel schovat. Ale fakt musel se někdo hodně dobře schovat. Tam. Otázku. Máš nebo není? Kamo, on je možná už žlutý. Dalo, že je už žlutý. Fakt. Mám 23 ironů. Nemám minimapu. Já bych spíš řekl, že je tady na středě někde. Na těch kytkách jsou ty goldy, já mám 51 goldů. Však jo, jsou. Jo, u nás. No, tam na těch kytkách jsou goldy. Aha. Kamo, kde je ten týpek? Kde je? Tady kámo nikde není. Tady kámo není. To prdela. Tamhle, spadnu. Spadnu? Mhm. GG, jsem první. O, 7 kilů. Byl na středě, kámo. Byl schovaný tady. Já jsem tady uchytil, já jsem tady uvězněný. Kámo, jsme vyhráli, super. Takže pokud se vám dnešní díl z miniher líbil, nezapomeňte zanechat like, popřípadě odběr, Tomka v kanál máte do popisku, taky můžete zanechat odběr a pište do komentářů, jakou chcete další minihru a čus! Čus!